není v tuto chvíli hlavní rozhodčí Filip Adámek Fouchtu. Zaslouženě skoruje a ujímá se vedení 1-0.
Němci. A bohužel na čísle 22 se netrefuje David Havránek. A pádem tedy končí toto utkání v penaltovém rozstřelu. Šťastnějším týmem nakonec tedy hostující Tej Ligmet Milín. Děkujeme za skvělou návštěvu i atmosféru tady dneska. U nás tady hodně 250 diváků.